všichni. Ahoj, ahoj. Já vás vítám u nového videa a jak můžete vidět, jsme v takovém jiném prostředí, než jste u mě zvyklí. My jsme totiž ve vnitrobloku a je to právě kvůli tomu, že jsem si pozvala na tohle video vzácného hosta. Já měla v plánu natočit hudební challenge už dlouho, ale pořád se mi nedostalo někoho, s kým bych to mohla natočit, s kým bych si to pořádně užila. Ale teď jsem viděla novou písničku od Sofiana, My chceme víc. A tak jsem si řekla, protože my se nějakou dobu známe ze školy, že by to byl skvělý host. A nejenom host, je to i skvělý muzikant, zpěvák, takže si myslím, že na tohle challenge úplně ideální. A já tě tady vítám. Já tě taky vítám. Děkuji za pozvání. Bude to šílený, trošku se toho bojím upřímně. No tak nemáš čeho, ne? Jsi jako skvělý zpěvák, ne? Není problém, takový dva zpěváci tady sedí. Nicméně je docela brzo ráno, jo? Takže naše hlasivky nejsou úplně ve 100% režimu. Takže doufám, že nás omluvíte a taky budeme lehce pod tlakem. Ještě než začneme, tak aby lidi věděli, aby tě víc poznali, tak ty jsi teďka natočil nový song, je to My chceme víc. Přesně tak. Ale máš i songy předtím, které jsou taky známý, ne? Já jsem slyšela i na Fine Radio nějaký. Jasně. Čekám na zázrak, pak třeba TV show s Benem, což je zase zná většina lidí. Jaký právě Benem, to takový. Jakým Benem? Jakým Benem? Ben Kristoval, všechno to takhle bylo, dopadlo to tak, jak to dopadlo. Přímo právě nejvíc hustý na tom je to, že teď jsme na místě, ve kterém jsem vyhrál právě že tu soutěž s Benem. A proto se mi tak tady líbí, protože tady tak koukám furt kolem sebe, protože je to taková hrozná nostalgie, je to fakt pěkný tady být spát. No a toto teda se všechno odstartovalo. Přesně tak, to odstartoval můj vysněnej život, spíš job, přesně něco takového. Od malička jsem si tohle vždycky přál, takže. Tak to je super, to mi tě určitě přejem a my se ještě víc pobavíme o songu My chceme víc v průběhu, protože já se dneska můžu cítit jako taková moderátorka, jako je Jimmy Fallon a tak dále, já to dneska opět mám pod palcem. Ale abych vám teda řekla k té challenge víc, tak jde vlastně o to, že myslím si, že to možná ze zahraničních videí budete znát. Máme tady slova, máme vždycky v češtině a v angličtině, protože jsme správní vlastenci, tak jsme neponechali jenom zahraničí. Ale věřím, že spíš se budeme pohybovat v té zahraniční hudbě. Nicméně jde o to, že tady máme, řeknu příklad, bude tam slovo pití a drink a my musíme co nejrychleji jeden z nás na to nahodit nějakou písničku, ve který se to slovo nachází. A musíme zaspět tu část, kde je zrovna to slovo. Jasně, jasně. Ještě jedno velké pravidlo je, že když zaspíváme písničku v angličtině, použijeme anglické slovo, tak dostaneme jeden bod, ale když ze sebe vyšvihneme český song, tak máme dva body. Takže myslíš si, že můžeme začít? Já jsem o tom přesvědčen. Dobře. Já úplně teda ne, ale. Takže a co když tady potom budeme jako sedět a jenom? No, já se hlavně bojím, že oba jako hodíme jako do sebe něco, nějakou míchanici, já tam hodím jako ty ústy, ty tam hodíš nějaký Rammsteiny a jak. Co budeme držet toho metálu, teď konc, poslou dobu videa. Jdu na to. Everybody wanna steal my girl. Oh, everybody. Yes. Já, je to ono. Co to, já ti to napadlo, cože? Takováhle vypalovačka zrovna hned začátku. Jsem to chtěla, zase One Direction. Jsem to úplně připomněla, když mě bylo 12, třeba záviděl jsem všem těm, nebo spíš žádl jsem na ty kluky hrozně moc. A tak ty máš trošku Harry Styles, jako. Proč mi to každý říká? To je šílený, ale já to nechápu. A fakt i kolikrát, když někde jsem, tak za mnou lidi přijdou a říkají, ty vypadáš, že třeba když jsem někde, když třeba ať už kdekoliv, prostě kde potkám nějaký lidi z Anglie, nebo odkaďkoliv, to je jedno, tak za mnou třeba. Ty vypadáš jak Harry Styles? Ano. To se dělá sám, mě to říká každý úplně. Tak pozor. Life in the balance, scarce justice, reach for the answers, fail to touch it. Oh yeah, to neznáš, asi to je rapová skupina Four Owls a Life in the Balance, jmenuje tato písnička, je to největší vypalovačka. To jsem miloval, když jsem to slyšel poprvé. Když to mám ráda, že jsem to teďka slyšel. Life in the Balance. Tak jsi soustředěný? Jsem soustředěný. Never say never. Ty bláho, ta tady jazí takový vypalovačky, to není možný, jsem mohle vrátit do svých 12 i dost old let, jo. No počkej, když jdu nějakou dvouhodinou cestu v autě, tak mě už nic jiného nezbývá, než nahodit nějaký starý playlist, jako. Blázne Bieber, ty jo. Jo, ale ty jako ty česky nám nejdou, co no to nám vůbec nejde. Já hlavně třeba koukám jenom na to anglický slovíčko. Já taky právě, já si vždycky koukám na to anglické a pak se vás, hele, tak jo, tak ty dáme český. To vůbec nebude.
bylo takto. Tomáši, víš něco, co jsem říct? Nevíš. To bylo skvělý tohle. Dobrý, tak teď dáme český, jsem bylo přesvědčený, že to... Nice, máme tady skvělý slovíčko na to. Víte, to je všude, to je v každý písnice, to jo. No že jo. To je hrozný. A teď najednou, když na to přijde, to je přesně ono, když jsem mluvil o tom, že jenom mluvím před kamerou, ale když se kamera zapne, tak pak už jenom se dělá. To je přesně ono. And I always wanna die sometimes. 1975. I always wanna die. No je to takový, jak se jmenuje písnička. Vidíš, a to je fajn. A teď zemřít, frajere. Tak pozor. Jdeme 7. Já vůbec nevím, kdo jak má body. To jsme si měli vzít nějaký papír nebo něco. Ne, potom na to určitě klapne. Pozor. To bych zase zaspěval svoji písničku, to je hrozný. Já už nevím. Tak si ji nech jako rezervní. A few moments later. Za všechno může čas, čas, ten, co se skrývá v nás. Co to je? To neznáš. Určitě to budu znát, ale musíš mi říct. Já ti to nechci říkat, já to nevím. Dlouhá noc, mám pak náhle mě hrát. Teď jsem to tady chtěl vystřelit, pak jsem tak, jo, mám to tady, je to tady. Cítím, jak... Co kdo udělá potom, když prohraje? Jakože chceš to takhle, jo? No nevím, zase jako úplně tak, ale přece většinou lidi to mají rádi, když někdo trpí, když prohraje. Vždycky chceš trpět, jo? No právě, že asi nejspíš nechci, takže jo. No pojďme dál, hele. To bychom za chvilku nemuseli ani nic hrát a jenom se povídat. Tak pozor, pozor. Jo, to není možný, Ježišmarja. Jo, to je fakt docela těžký, to jsem nečekal, tohleto. Já si připadám, jak kdyby... Tak ale takovýhle klišé slovo je. Že jo, a tak to je vždycky nejhorší. Trpáci. Ale víš, to je úplně, jsme hodně trpní, jako fakt, že dost, ale hlavně nejhorší na tom je, že já prostě to potom v té hlavě mám. A říkám si, jo, už to mám, a pak se to ztratí. Takže to mám fakt, jak se říká na jazyku, ale vůbec, čekej. Jo, jasně. Ježíš, ale já jako nemám přesně ty slova, ale je to... A million dreams always gonna take the greatest showman. No jo, a to by mě nenapadlo. Ty jsi dobrá, no tak to je v pytli. Tak na ta písnička se jmenuje A Million Dream. Dobro. Svět, jo. Svět. Já nechci říct, teď říct, kdo si myslím, že tuhle tu písničku má, protože by bylo potom docela dost zhytěné. No, no, právě. Ježiš, já zase nahodím vykopávku. Mě zabijete. Pojď. Svět je plný bláznů a do kořán mám bránu srdce. Ježiši Krista. Já už to. Já jsem se na tom učila zpívat na těchto starých písničkách, takže... No ale rovnou ještě se můžeme teda, když to takhle hezky nakousnul, tak se můžeme tak jako plynule ještě vrátit k tomu klipu, který vlastně, vy co jste ještě neviděli, tak máte link v popisku videa, mrkněte na to, protože vlastně jde o to, že je to točený, je to live session. Přesně tak. A to je vlastně o tom, že je to zpívaný živě a celý ten klip je točený na jeden záběr, je to tak? Všechno je to jako, všechno je to prostě živě, kytara, zpěv. Víš co, protože jsme chtěli tak nějak, když jsem teď hlavně koukal, tak v poslední době je to takový... Vytočíme ještě na jednu. Že v poslední době je to takový, že se to dá všechno tak nějak jakoby lehce, jak bych to řekl slušně. To jsi řekl hezky, to slušně. Ale právě, že jsme si chtěli jsme prostě přijít a říct si prostě to, že uděláme věc, která je fakt naprosto 100% jako true, naprosto 100% real. A to je přesně tohleto, jako aby hlavně ten divák, aby ten posluchač, co na to bude koukat, co to bude poslouchat, aby byl fakt jako v tom, aby prostě cítil, že to je prostě fakt všechno ono, že i dokonce tam jakoby tancuju, ale přitom to tam prostě pokazím v jednom záběru a začnu se tam smát, tak to všechno je takový, že to je fakt jako 100% real, že to je takový, jak to prostě bylo natočený a aby ten divák si připadal, že tohle je prostě součástí a o to nám. Jste to točili? Celý den skoro, no. A bylo to šílený. Jeden protože... záběr, jo. Ne, protože v ten den hlavně to byl zrovna den letní, kdy bylo fakt nějakých třeba 40 stupňů, prostě bylo to fakt hrozný. A já se pamatuju, já jsem měl krátký rukáv a pak jsem přišel domů, já jsem se také sundal triko.
totálně popálený. Úplně jak kdybych se vrátil z Chorvatska, to bylo šílený. To si děláš srandu, ne? Zase mě na... To je hrozný už, ty vole. Ježišmarja. No tak to ne. To má snad každá písnička. To má úplně každá písnička v sobě. No. Já úplně vidím, jak tam budou takový ty komentáře toho typu. A to není možný, teď ty, to je všude, ne, to je úplně, to tě musí napadnout. Tak pojďte sem, seděte si sem na moje pojďte místo. Pojďte pod ten tlak. Pojďte pod ten tlak, to je ono. Ježišmarja. Ježiš, ale já nevím, jak to je. Určitě bude. Je to... do prčic. Ježiš, je to ta... We left in the dust. You're the sunflower. Post Malone, Švejlí, no vidíš. Tu písničku miluju. Yes, tak byla. Akorát jsem se dopracovat k tomu. Co se vždycky jenom tu písničku miluju a pak jenom. No a přemýšlím tady na tím slovem za 5 minut. Tak to je, that's what I like. Lucky yeah, for you, that's what I like. To je taky Bruno, ne? I to, co jsem chtěla já, kdybych to stihla. Já jsem chtěla zase tell me like you do, la la la. Ty vole, no vidíš. Hele, tak možná se začínáme rozjíždět, máme konec už skoro. Jo. A začínáme se rozjíždět u konce. Just keep breathing. Jo, asi jo, tak to jsme zase nahraný, že jo. Konečně jsem si sem tu Ariánku dala. Tak jo, takže myslím si, že jsme to zvládli docela dobře. Mě to bavilo, že se to někdy zopakujem. Vy se teda nezapomeňte podívat do popisku videa, kde máte Sofiana nový song. A kdo vlastně slyšel o mým hudebním tour, tak vlastně na některých akcích se Sofian objeví. Vy kde a jak a kdy se dozvíte v nejbližší době, určitě mrkejte na můj Instagram. No a v popisku videa máte všechny potřebné informace. Dejte like, pokud byste chtěli nějaký podobný video, třeba zase se Sofianem něco vymyslíme. Mějte se krásně a u dalšího videa. Ahoj! Čego.